Martin Kupka, nový předseda Občanské demokratické strany. Na sněmu získal 327 z 508 platných hlasů a porazil tak svého protikandidáta Radima Ivana. Ivan, nečekán, nezván, přišel k vám přes temný les, aby spolu s vámi změnil ODS. Dobrý den. Který získal pouze 138 hlasů. Stane se Kupka čerstvou silou, anebo při jeho působení jakožto předseda spadne ODS k podobnému číslu jako v roce 2013? O tom zatím můžeme pouze polemizovat, ale na nějaké předpoklady, fakta a názory se podíváme v dnešním videu. Martin Kupka se narodil 28. října roku 1975 v Jilemnici. Je tak dokonce o 11 let mladší než jeho předchůdce a bývalý premiér Petr Fiala. Moje flow, jedu na kole, jedu tak plynule. Absolvoval gymnázium v jeho rodné Jilemnici a poté se vydal do Prahy, kde studoval fakultu sociálních věd. Zajímal se o klasickou hudbu a často pořádal hudební festivaly. Je tak vidět, že starost o veřejné věci mu zůstala i do profesního života. V roce 2001 se přesunul do oblasti Public Relations, v překladu vztahy s veřejností, a stal se také tiskovým mluvčím magistrátu hlavního města Prahy. U pozice tiskového mluvčí zůstal až do roku 2010. Tiskového mluvčí si vyzkoušel na ministerstvu dopravy, přímo v ODS a také komunikoval důležité informace o záplavách v roce 2006. Do strany vstoupil již 2008 a tak se stal důležitým článkem i za vlády Petra Nečase. Tak tady jsem maturoval. První životní zkušenosti, první lásky, první sex. Následně byl zvolen do zastupitelstva Líbeznice. Poté byl zvolen i starostou, a to v roce 2010 v listopadu. Byl zde velmi oblíbený. Například bojoval proti rozšíření letiště ve Vodochodech, jelikož by prý zatěžovalo hlukem obyvatelstvo Líbeznice. Stal se také oficiálním mluvčím iniciativy Stop letišti Vodochody. I přesto v říjnu 2001 Rada Středočeského kraje schválila rozšíření letiště. Lidé protestovali a stávkovali. Ovšem to nestačilo. Martin Kupka to označil za pohrdání obcemi. Nakonec se ale Rada Středočeského kraje rozhodla vydat negativní stanovisko, což Kupka silně uvítal. Také se dostal do sporu s Davidem Rátem. Hejtmanem Středočeského kraje za ČSSD. Rad navrhoval zrušení autobusového spoje ve prospěch jízdného zdarma pro žáky. To Kupka odmítal. Celkově se Kupka často s někým hádal, vedl spory a protestoval za svoje názory. V roce 2013 poprvé kandidoval do parlamentu, a to ze 7. místa na kandidátní listině ve Středočeském kraji. Bohužel pro něj to byly volby, kde ODS získala pouhých 7,72 hlasů, což je proti minulým volbám, kde získali 20,22 hlasů, opravdu velký propad. O rok později se stal podruhé a naposled starostou obce Líbeznice. V lednu 2014 byl zvolen jakožto místopředseda strany. Vyhrál například v Ostravě i v Praze. V roce 2017 ovšem byl až na 31. místě kandidátní listiny a na probojování na pozici poslance potřeboval o pouhých 103 preferenčních hlasů více. Pro Kupku ovšem přišla spása a jeho volič Tomáš Novák podal na volby žalobu na Nejvyšší trestní soud. Po přepočítání hlasů Kupka v poslanecké sněmovně vystřídal Petra Bendla a stal se tak poslancem. Následně zvládl jak krajské, tak i komunální volby. A poté přišel ten osudový rok 2021. Volby do poslanecké sněmovny začal Martin Kupka jakožto trojka kandidátky ve Středočeském kraji. Mandát samozřejmě získal. Dokonce
30 000 preferenčními hlasy. Dokonce se tak dostal až na první místo. Stal se ministr dopravy a také je z jedním nejviditelnějších politiků koalice Spolu. V následujících parlamentních volbách sice získal o 4 000 preferenčních hlasů více než těch minulých, ale na pozici ve vládě to kvůli koalici ANO, SPD a motoristů nestačilo. Po neúspěšných volbách se v tomto roce 2026 uspořádalo hlasování, kde se Kupka stal předsedou strany. Příběh aktivisty z malé 3000 obce až na předsedu druhého největšího klubu v poslanecké sněmovně. To je příběh Martina Kupky. I'm saying like, bing, bop, boom, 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 bop, bam. The type of shit I'm on, you wouldn't understand.